Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát to bude na hru Dirt Showdown. Ano, vyšly nové dirty před pár dny a tohle je zatím jenom demo verze. A můj první dojem je úžasný, hrál jsem to, psal jsem to už na svůj Facebookovou stránku, že to je úžasné. Já se nemůžu dočkat plné verze, ale nevím, jestli budu mít Origo právě. Protože nevím, jestli budou peníze. Takže tak. No a pustíme se do toho, je tady jenom zatím jedna trať a tři auta a můžete vidět, že to je pěkně propracované, prostě třeba klikneme na challenge, ne, tak to nezrovna, tak dobrý, tak třeba tady jo, prostě jo, úplně krásně propracované a psal jsem na Facebook taky, že to rozjedete na slabších strojích, protože to je luxusně optimalizované, jo, hraju na high detaily a úplně to krásně jede, takže pustíme se tady do toho. Jasně. Tady tohle zatím není otevřené, tady ty tři. Což je škoda, abys to chtěl zahrát, ty už se nemůžu dočkat plné verze, no. Uvidíme, jak to bude s tím Origem. Uvidíme, uvidíme. Jasně, a máme zatím otevřeno tohle. Hele, lelek. Vidíte? Lelek. Lelek. Toho jsem porazil. Ne, my s lelkem to závodíme, takže vlastně nějak prostě poměřujeme si časy, já jsem trošku vepředu, ale je fakt, že mě závodní hry jdou, nejsem jak jeden z těch mála let's playerů, co prostě když hraju závodní hru, tak jsou pozadu. Že Lukáši. dobrý. A my tedy půjdeme na to, já nevím, co budeme dělat celou dobu, poněvadž my jednu mapu máme odjetou asi za dvě minuty. No, nějak dvě minuty, jedna minuta 50, takže nevím, jak to uděláme, určitě s každým autem pojedeme. A omlouvám se za otočený obraz, ale je to z důvodu toho, že kdyby nebyl otočený, tak video porušuje autorská práva a to já nechci. Takže jo, takže jdeme na to, takže určitě půjdeme takhle, můžete vidět, že to jsou vlastně třídy, takže to je D, C, B, tohle bude Ačko, zřejmě. A, B, C, D, no zřejmě jo. A jasně, nejrychlejší čas mám zatím s tady tímhle velikánem. Nechápu, jak je to možný, je to největší auto, nejsilnější a mám s ním nejrychlejší čas, což je luxusní. A v blízké době si doufám, ještě jsem se neptal mamky, ale půjdu si kupovat nový mikrák, protože mě štve tady tenhle, on je strašně tichý, se mi zdá, a prostě když řeknu p, tak to strašně úplně fouká a to mě vadí. Takže já chci totiž co nejvyšší kvalitečku, jak to jde. Dobře, takže jo, jdeme na to. Jasně, dáme si skin, určitě. Ty oni nemají AMD skin. To je jako fakt. Simpson? The fuck, dáme si Simpson. A jo, takže jo, jdeme na to. Úplně zboží, tyjo. Demo je samozřejmě zadarmo, stáhněte si ho na Steamu, je to úplně luxusní. Jsem úplně fakt. Dobrý dirt jako prase, fakt luxusní, musím říct. Grafika luxusní, optimalizované nádherně, takže rozjedete, jak už jsem říkal, na slabších kompech. Prostě bomba! Bomba! Dobrý, to bylo divný, fajn, tak jo. Takže jo, už jsme tady a jdeme na to. Jedem! Strašně se mi líbí na té hře, že tady jsou takové boosty, můžete vidět zpravo dole, tam máte životy vlastně, jsou tady zatím jenom derby. A tak, au, promiň, dobrý, tak jo, jedeme. Jsou tady teda zatím jenom ty derby a máme tam tady životy a boost. Boost se nám naplňuje sám, ale když do někoho narazíme, tak se nám nabije jakože o hodně, takže tak. A nečekejte si nejlepší časy, ale když jedu a ještě do toho mluvím, tak to není nejideálnější. Takže tak. A víte co, nepůjdeme na čas, ale prostě sunáme tady toho šmejda. Ojo, cipni vole. Tak, teď on namačkem. Tu máš ty hajzle. A nic nám to nepřidalo, což je škoda. Což je záhada, ty vole, sakra, starý motám. Ne, ach jo, já chci být první, ale jako dobrý. To nestačí, ty vole. Dobrý, kušuj. Já chci někoho sundat, tady toho sundám, vole. Boom, vole, hajzle jeden. A vidíte, buď se nám naplní úplně luxusně, takže jdeme na to. Jedem, like bows. Tak, šup. Skočíme, sejmeme tady, no tak nesejmeme, dobře, nevadí. Tak, a zkusíme sundat tady to pana a fakt úplně se mi líbí strašně ta hra, je to úplně luxusní. Ty boosty prostě jsou úplně mega tady, fakt, boom vole, hajzle jeden vole.
Sice jsem se poranil trošku, ale to nevadí, to neřešíme. Protože tohle je hra, takže je nám jedno, jestli se zabijeme, takže fajn. A prostě úplně nejluxusnější, když vlastně vyjedete tady třeba do zatáčky a pak prostě dáte boost a ono vás to úplně tak vydriftuje. Škoda, že jsem tady neměl boost, ale to je jedno. Kolikrát jsem řekl jedno? To je jedno, to je jedno. Už hodněkrát, co? No, ne, fakt žádné kola, žádný zázrak, mám většinou tak za 20 sekund kolo, takže tak. Wow, ty vole, ty nás malem sejmu. But who cares, bitch. Tak jo, teď takový driftíček a boost! To bylo teda něco. Takže jo, první závod máme dojetej, ano, 2 minuty, strašně málo, bohužel je tady fakt jenom jedna trať. Takže teď si půjdeme vyzkoušet nové auto. Další auto. Úplně nádherné. A další věc, co se mi strašně líbí, vám ukážu hned teď. Počkat, ano, a tady, prostě načítá a vy si můžete prohlížet prostě auto. Šípkama prostě a takhle si ho můžete krásně prohlížet. To je úplně luxusní. Fakt, Codemasters, jak se to čte? Codemasters. Codemasters. Asi jo, nějak tak. We don't care about this. Takže jo, dáme si další autíčko. Můžete vidět, ty rally, já se tak nehorázně těším, já prostě, já to nevydržím, jestli nebudu moc kopit to Rigo, tak já si to asi stáhnu, já budu hajzl. Fakt, protože to úplně, ale jo, chtěl bych si to koupit, protože tady je multiplayer, což jsem neřekl. Je tady multiplayer, ještě jsem ho nehrál. Ano, další auto, vypadá jak pohřebák, ale co se dá dělat, ano, AMDčko, yeah! Nemám AMD grafiku, mám Intel procesor, ale mám ATI grafiku, ale je dobrá, je dobrá, je dobrá. We got your back, the fuck. To je krásné auto, to vypadá jak pohřebák, že jo? Budeme to říkat pohřebák. Dívejte, tady úplně mrtvoli, tam vidíte tu mrtvu? Ne? Já taky ne, ale to nevadí. Tak jo, nejdeme na to. To je nějaký San Francisco zřejmě, protože, no nekecej, hisábe, ono je tady napsaný, no dobrý, já jsem si toho nevšiml, že jo? Jsem až viděl teď ten most, dobrý. Tak jo, a jdem. A ten pohřebák je dobré auto. Určitě bych takové chtěl, no a luxusně se s ním driftuje, ty vole. Dlouhé jako prase to auto, ale prostě je bomba, no. Tak jo, ovladatelnost do této hry je úžasná. Když ovládání je poněkud zvláštní, uhni ty cipe, vole, zdržuješ. Protože kvečkem je ruční brzda, což celkem neobvykle, a Skem je boost. Což je nějaké divné, ale tak co, nevadí, víte co. Já jsem si na to třeba zvykl, že jo, mě se to nechtěl přenastavovat. Takže tak, šup, vole. Bum, ne, já jsem ho chtěl sejmu, nevadí. Boost. Čau, kámo. Což pomalej, víš to? Ale teď sejmu někoho z nich. Tak, čau, vole. Bum, vole, tak, takhle jsem od... To je nejlepší, tohle prostě úplně doporučuju, ho tam pěkně přimáčknout, úplně luxus. Jede, běč, prostě ho na tu bariéru pěkně ho přimáčknout, to je úplně bomba. Jej, yeah. Au, bolelo, kámo. Tak, no ty časy opravdu nejsou nejlepší, protože přece jen do toho kecám jak idiot. A jo, jinak, lidi, děkuji vám za 1800 odběratelů, ještě to tam asi není, ale už to tam bude, což je úplně luxusní. Takže já vám moc, ty vole, jo, tak to byl luxus, tak to jo, to jsme ho pěkně sundali, ha, dobrý, tak, tak, ano, dej tomu grády, ty vole, ano, nám asi za chvilku spadne nárazník, ale to nám nevadí. To se radila, tak, drift, boost, tak a jeden pěkně jsme to driftnuli, ano, jako největší šéf, a jsme v cíli, bitch, tak jo, 1.53.61, na prd čas, ale jo, dobrý, co se radil, tak jo, continue opět, ano, enter, sakra, to nejde přeskočit, nevadí, je to krásné, vidíte ty jiskry, ty prostě, šalno, tak jo, continue, lelek, a vememe si teda moje oblíbené auto, nejrychlejší a taky největší. To budou grády, to vám povídám na rovinu, kamarádi. Ale i když je pravda, že já jsem teď jezdil tak na čas, takže už vím, co budeme dělat potom. Teďkom video má asi 5-6 minut. No,
No, nějak tak. 5, 6, 7 minut, nevím. A potom budeme prostě... Ještě s tím tankerem... Řík... Tanker se to jmenuje, ne? To auto. Ale mělo by. Jestli se tak nejmenu, tak by se to určitě jmenovat mělo. Protože to je jak tanker prostě, to je pek kára. To je prostě kára. S ní se krade často s tou károu. Protože se tam dá dát hodně věslí. Věslí, ano. Dá se tam dát hodně věslí, tak jo. Ano, opět jedeme s AMD, protože to je nejlepší, samozřejmě. A ne, já mám Intel Core procesor, ale mají dobré grafiky. AMDčko procesor jsem ještě neměl, no na starém kompu, ale to byl shit. Celý ten komp, samozřejmě. Teď mám Intel, nestěžuju si, luxusní procesor jako prase. Drahší, ale výkonnější. Tak, a jdeme na to! Úplně luxusní auto, nechápu, jak může být takové velké auto nejrychlejší. A tady mám taktiku. Nepoužívat, ne, já to řeknu Lelkovi, no co? Lelku, když se na tohle díváš, tak mám taktiku, nepoužívej. Až teď kondusik používej. Protože je to na hovno, do prdele! Sakra, sundali mě. Viděli jste to, to bylo profesionální. Prostě já je používám v těch zatáčkách, vždycky jak vlastně vyjíždím. To je nejlepší, bych řekl, ale tady je hodně auto, takže je to na prd. A budeme i trošku bourat, možná, nevím, nechce se mi. Uhni vole, blokuješ, cipe. Čum vole. Hajzle. Uhni vole, tak a jedem. Opravdu ty časy budou na prd, ale tak co, dobrý, nevadí. Je, yeah, a přeskočíme. O, tak to byl luxus lidi. Je, yeah, a přeskočíme. O, tak to byl luxus lidi. Ty vole, tak to zpomalím, jo, ne, jo, to fakt zpomalím, tohle, to prostě, ty vole, to musím zpomalit, to už nebudu línej, protože já jsem milovník aut, já prostě mám rád závodní hry. Ty vole, ne, těsně, já už jsem řídil auto ve 12, bacha na to. Ale řídil jsem ho jako, ty vole, dobře, já, řídil jsem ho jako, že na, samozřejmě na parkovišti, ne na ulici, hej, policajti, čauky mňauky, je mi 12. A sedím tady jako cigán, jsem neměl ani 150 centiáků. Myslím, no to je jedno. Tak, pěkně jsme první, co jak jinak samozřejmě, hop. Nevím, proč jsem teď použil to boost, ale nevadí, dobrý. Tak, pěkně jedeme. Úplně luxusní hra toto, fakt. Jestli nebudu mít na Origo, tak nezlobte se na mě, ale prostě já to nevydržím. Já bych se tady musel umlátit, jedině. A nebo se uspokojit díváním na videa z dirtu, ale to bych se mi fakt nechtěl, bych měl akorát chutě, vole. Takže, nevím, no, uvidíme. A jsme opět v cíli, ale dáme teď restart. Kolik jsme dali čas, fuj, já mám 1.45 rekord. A to ještě nebylo ončo, protože mě tam ještě srazili, jak jsem udělal ten rekord v uvozovkách. Takže už je tak. Tak jo, jdeme opět na to znova lidi a jedeme a teď budeme úplně to kosit, počkejte, dívejte, jo, dívejte na tu první zatáčku. Do prda, nikdo se nesrazil, nevadí, počka, dáme to znova a budu držet S-ko ze začátku, takhle, jo, takhle a jedeme, tak a úplně teď ho zmasikruje, ty vole, drsně vole, double, jo, teplu, co ty hajzle vole, jde. Dobře. Dostávám pěkné boostičky za to. Ty hajze, co ty přetlačuješ tanker, vole? Jak se tam to, ty vole, jak se tam narazil, dobrý. To bylo slušné. Tak, čum, vole. Tu máš, ty šmejde, vole. Jo, to mě baví, hej. To je luxus. Teď ještě předjedeme, zmasakrujem tady toho hajza před náma a rovnou to. Čumte na to, vole. Čumte na to. Čauky mňauky. Bum, vole, do tebe, hajzle. Tak jo, jeď přede mě, jeď vole, jeď, dělej vole, jeď. No, dlouho nebudeš přede mnou, kamarád. Čum vole, jak s tebou teďkom vyjebu. Tyva, ty na té rovince, úplně ti takhle překně a takhle a bum, ha, dobře já. Nedostal jsem žádný bonuseček, ale to je jedno. Tak jo. Teď zkusím to. Čeká, dělej, jeď. A někoho sejmout tady, sakra, škoda. To bych chtěl někoho tak sejmu. Stačí naskoukat někoho tak sejmu. Počká, tak. A dělej, někoho sejmu. Nesejmu ty vole, sakra. To je nuda vepředu, počkáme. Jeď cigáne. Čau. Čus more, bum do tebe. A jedem.
Yes. Super. Luxusní hra toto, ty vole. Luxus. Tak. A jo. Šup. Tak, výborné. Tak, pěkně zatočíme, like a Bowser. A jsme v cíli. Super, super, dobré. Teď dáme ještě kolo s tímhle tankerem. A úplně budeme masakrovat jako nikdy. Restart. Já se omlouvám. Tak, dobrý. Jsem měl chleba se šunkou, tak to asi chce ven. A jup do tebe, ty vole! Ty vole, jsem ubral jak svíňa určitě. Kaš? Cože, já jsem ho skoro zničil. Čím teda to jako nezničí? Počkej, já ho chci zničit, ty vole. Nebo počkej, ale ještě tady. Vy svině jedny. Tak to byl luxusní náraz, ale tam do toho. Ten to schytal dobře. Cože, ty jsi přede mnou? Ty jsi přede mnou? Ty vole, tak to zposral. Bum vole, hajzle. Chcipni vole. Tak. Čau, ty vole, do mě pěkně narazil, nevadí. Tak. Čau vole. Čus vole. Tak, dobře. To je pro zábava, hejdo, ne? Ty vole. Ach jo, to je super prostě. Prostě já super nemůžu dočkat drelíčka, hej. Protože když už ty derby jsou tak luxusní. Oh! Oh! Tak to je poprvé, co jsem se zničil. Ty brďo. Som zničil. Sakra, nevadí. Dobré, jedeme znova. Jedeme, prostě nevadí, chápete? A jedeme. Boost. Čauky mňauky. Do prdele, nevadí. Ale to minulé kolo jsem mu tam pěkně dal, ty hned v první zatačce neměl to skoro mrtvej. Zničenej, dá se říct si. Čauky mňauky. Bombo, vole. No nic, tak to nebyla bombo. To nebyla bombo. Tak, teď je naše kořist tady tenhle. Čau, vole. Bum do tebe, vole. Cože, ty mě chceš předjet? Bych ti neradil, kamarád. Hej, co? Hej, ty vole. Víte, že předjíždět mě je úplně blbost. Stejně vás necundám. Čumte, vole. Odvoz darma, vole. Sikaj spadl. Ježiš, takový malý čuntrlín, vole. Na, tady jeď, vole. Blbečku. Hahaha. Hej, to mě baví. Nehorázně. Co ty, hajzle, co tady chceš, vole? Hajzle jeden, vole. Jedeme dál. Boost. Ježišmarja, škoda. Jsem chtěl sejmout. Co? Kdo to chce sundat? Kdo chce sundat, vole? Do prdele, au. To bolelo mě. Ty vole, on teď oslepl na chvilku. Hele, tady toho Christiana chci sundat. Crispič. Čau. Čau, vole. O, dobře, já. Tak. No, tak jsem si to pěkně mobil, like a bounce. Super. Ale jsme, cože, my jsme druzí? Cože, ještě jednou, vole? Tak to ne, tak to tak nenechám vůbec. Já prostě druhý nebudu, vole. To odmítám přímo. Tady tenhle hajzel je před náma. Kamaráde, víš, jak dlouho běžíš přede mnou? Jenom 3, 2, 1, vole. Čau, vole, a ahojky. Boom, vole. Jak se ti to líbí, dobrý, ne? Chceš ještě? Není problém. Počkat, já tě chci předjet, ale. Co tady driftuješ, ty vole? Ty jsi dobrý. Nauč se řídit, jo, prosím tě. Hop. Pecka, ty vole, teď se malem sejmu to. Tu srajdu. Tam ty katalogy. O! Oh, je! Yeah, tak to byl luxus, co je, vole? No tak jsem ho sejmu, no, tak to se poserem, ne? Yes, a jo, je dole. Tak to bylo luxusní. To bylo... Myslíš, že jsem kočku mojí měl kolo? Doufám, že ne. Ona spí, myslím. Tak jo, to bylo luxusní kolo, teď si dáme jiné auto. Fakt mě se to demo hodně líbí. Hodně se mi líbí. To jako fakt. Continue. Tak. Ten soundtrack je luxusní. Doufám, že slyšíte tu hudbu. Doufám, že to nedám moc na, no, to potichu. Jakože v Sony Vegasu, no uvidíme. Hej, tam to musím zpomalit, jak jsem ho přeskočil, to bylo luxusní. To bylo luxusní. Luxusní.
Jo, ten mikrák prostě bych musel být u něho tele. Ano, teď mě slyšíte dobře, ale prskám do toho jak blbec, nebo já nevím, prostě foukám strašně. A to mě sere, takže radši budu takhle. Tak jo, a jdeme na to, Spy, cože to byl Spy? Spy plus Pro, Spy plus? Já jsem v Play plus, škoda. Tak jo, a pojedeme s tímhle křápem. A nedáme si andečko, dáme si tohle, ne tohle ne. Tohle taky ne. Tohle. Simpsony, vole! Tak, já vám chci, no, už jsem vám ukázal všechny auta, což jsem rád. Protože nejsem jak třeba někdo, nikoho nebudu zmiňovat, který by prostě, že jo, hraje třeba Need for Speed a hraje prostě s jedním autem pořád. A to mě sere. A ještě s autem, které nemám rád. To je jedno. Enter. A jdeme na to. Boom, vole. Jedem, vole. Boosty, vole. Boosty, vole. Čauky mňauky, vole. Cože, ty chceš dostat? Že jsem, vole, že chceš dostat, vole? Jo? Dobrý, ne, stačí říct, v pohodě. A tohle auto se strašně přetáčí. To je hnus. Dobrý, jako teď to chci dohnat hlavně. Tak. Samozřejmě máme ještě nějaké auta zamkle. Všechny nemáme otevřené, tak to bylo dobré. To bylo hodně dobré, se mi hodně líbilo. Nemáme otevřené auta všechny, to je až v plné verzi, anebo myslím, že něco v multiplayeru, nevím. Tak, pěkně, šup, vole, luxusně jako prase. Čau, ty vole, tak, tak to byl luxus, to byl luxus, co taky zpomalím, já to taky zpomalím, bude se nadat, víte co. Tak, šupity, dupity, hopity. Yes, yeah, bang, big jump, bitch, just got owned. The Jesus. Ty vole, au. To, ne, to bylo kruté, kamaráde. Tak, a jedem. Jop, bezva. Tak. Tady takhle pěkně pojedeme a jedem. Bum. Super, jsme druzí. Druzí? Jak to jsme druzí? Kde před náma, ty vole, tady ten šmejt. Tak to stínem ještě. Tak, chtěl by to boost. Sakra, mohl jsi mi ho dát ty zrovna, kamaráde, ach jo. No už odežerujem za chvilu. Oni neumí vůbec ty zatáčky, prostě já takhle, víš co, ruční brzda, prostě boost, vole. A prostě to, chápeš. Takže tak. Už ho zafuku, cože já jsem první? Ho asi někdo strazil. Nechtěl bych být stražený, kamaráde. Tak. Čus! Dobrý, to bylo pěkné, děkuji ti za boost. Jsi velice hodná osoba. Ty vole, no vůbec, vůbec, vůbec. Ty věci tam dobře vymleli. Zase page down, vlastně nad čipkama, dozadu pohled. Ty vole, dobrý, jako já tady zkouším pohledy. End je takhle z boku a delete je z druhého boku. Tak jo. Jsem vysvětlil, tak. A boost, ty vole, máme ho hodně, vole. Tak, vole, to byl dlouhý drift, vole. Tak, já opět první, jak jinak, že jo. Ty vole, teď se vám to laguje jak prase, už ne, dobrý. Ty vole, ty jste měli určitě lag jak hovado. No dobrý. Ty vole, 10 minut nahrávám, to je strašně málo. No, hele, víte co? Myslím, že toto video můžeme ukončit, jako jo, jasně, je to krátký, ale prostě, chápete, je to demo, takže nevím, co jiného bych vám tady ukázal. Nevím co, prostě. Nevím. Takže tak. Takže lidi, já doufám, jako vždy, že video se vám líbilo. Pokud se vám líbilo, zanechte palec nahoru. A nebo zanechte komentář, to bude taky určitě cool. A já se tímto s vámi loučím. Chodím od mikráku k mikrofonu jako idiot, ale to nikomu nevadí. Takže lidi, jo, jo, jasně, no mějte se pěkně, užívejte si něčeho, co nevím, co je, a já se tímto s vámi loučím, to už jsem říkal, ale to je prostě, no vidíte to Monster Energy, oh, dostal jsem chuť, si zajdu na benzínku pro ně, ale ne, tam to mají drahý, no dobrý, no, vidíte, že Joyride to prostě nejde, multiplayer taky nejde nějak, no dobrý, já se tímto s vámi loučím, mějte se pěkně, doufám, že se vám demo líbilo a toto video taky a můj debilní komentář taky a mějte se, čau.